To byla také jedna patrně z těch příčin, když došlo k útoku na zemi, že já jsem se vlastně neměla koho dovolat o pomoc, protože jsem měla jenom určitý omezený počet lidí, které jsem znala, na udělat si web. Tenkrát jsem neměla sílu, protože jsem bojovala o život. A to jsem ani nespávala. Já jsem po tom útoku spávala tak mnoho měsíců, jenom hodinu. A to prostě vím přesně, protože já jsem ani nemohla hýbat hlavou a já jsem mohla ležet jenom v určité poloze. A takže jsem měla naproti sobě pořád ty hodiny a věděla jsem, kdy jsem ty oči zavřela a kdy ne. A ono to ani nešlo, protože oni vlastně já jsem se musela bránit, že či mě také probouzala ta nutnost potom té obrany. Takže já jsem byla v roce 2009 napadena při útoku na zemi, protože oni samozřejmě věděli, že už mám vyvinutá centra o té mé misi, vzhledem k tomu, že jsem měla mystické spojení s Kristem, tak již věděli věděli, že tedy již bylo znatelné určitě na mém těle, že ty transformační energie zpracovávám, protože oni již postoupili do vyšší fáze. Tak jsem se, jak to popisují na té stránce, Temná noc života, nevím, kdo z vás měl možnost si to přečíst, takže někteří si tady o tom útoku přečetli, tak kdo zatím ne, já to tady nechci rozvádět, máte možnost to tam tedy přečíst. Tam došlo vlastně k situaci, kdy já jsem prožila úplně jinou duchovní realitu, než v jaké jsem žila do toho dne. Tak já jsem si uvědomila několik realit. Ta první realita byla, že Kristus je unavený a že nemůže dělat všechno a že potřebuje člověka. Protože já prostě jsem věděla o tom, že nás potřebuje, ale já jsem si myslela, že on je nad vším tak všemohoucí, že je zárukou a ochranou absolutní. A já jsem tenkrát do té doby nechápala to, co vlastně on skrze Boženku Cibulkovou říkal, že on se během toho vývoje křesťanství začal do lidí vkládat. Takže on je v nás a my, když ho v sobě neprobudíme a neskontaktujeme se vlastně s tím božstvím, které je nad námi, tak Kristus není úplný, není celý. Protože to byl ten jeho dar lásky člověku a jeho důvěra v člověka, že tady toto udělal. A proto je nesmírný omyl si myslet pořád, že máme nějakou tu božskou jiskru, mysticky jsme spojeni s Kristem. Protože je to mystérium, on to říká snad jenom na jednom místě těch božančních textech, že vlastně on se do člověka vkládá. A umenšuje vlastně na úkor toho vkladu do toho člověka. A to bylo tak úžasné, to je tak úžasné vyvýšení člověka a tak úžasná jeho pozice ve vesmíru, vývojová hierarchie. To vyznamenání z toho strašlivého ponížení do ďábelství, z toho pádu, kdy se nás štítil celý vesmír. Všechny bytosti si nás oškrvily, protože jsme vypadali, člověk vypadal hrozně. A Kristus toto, protože se spojil s lidstvem skrze Ježíše a tolik křesťanských mučedníků ho následovalo. Tak tady se tady k tomuto aktu rozhodl. A
V jednom, na té stránce Temná noc života a vítězství, on vysvětluje, že vlastně ztrácí sílu, že jeho kosti jsou ždrceny. A že ta situace vypadá tak, že budou muset být svinuty obrazy života. Že se ukáží výstražná znamení. On vlastně nás volal tenkrát o pomoc v tom roce, to bylo v roce 94, mám dojem. Teď nevím přesně. To mohlo být rok 92, 94. Tam jsou přesně ty citace a on vlastně, Kristus volal o pomoc. A dokonce mluví i o tom, že ta soustředěnost té negace bude taková, že bude nutno začít tvorbu jinak, než byla doposud. Vrátit se znovu k tvorbě myšlenkou a začít jinak. Takže Kristus už tenkrát tam mluví tedy o té nové tvorbě věcí a on říká, zvítězíme, protože on nemůže o tom pochybovat, že? Takže on jako Kristus, který věří v dobro a ve svůj program, on nemůže říkat, možná zvítězíme. Ale on to zvítězíme, říká s tím člověkem, který je s ním, kterého má na srdci a který ho bude slyšet, když volá o pomoc, když tu pomoc potřebuje. A nebude váhat. Takže do této nové epochy je již nutno ležet Kristu na srdci. A já to jsem prožila při těch útocích, když vlastně žádné ty modlitby, které jsem znala od Boženky, nepomáhaly, protože to byla jiná forma. To byla pro službu slova do prostoru tenkrát dáno před mnoha lety proti magii, kdy oni si už stejně ten prostor prostudovali. Prostě to vůbec nepomohlo. Mě pomohlo a chránilo jenom hluboké ponoření do svého srdce, uvědomování si lásky ke Kristu a ke všem, i k těm útočníkům. A uvědomování si vlastně té nutnosti je také zachránit jednou, spasit je. Nesměla tam být vůči ním žádná hořkost, protože to jim dávalo zbraň. Takže toto je vlastně i ta činnost Amesdas, všechny ty úkony, které mě potom Kristus dal pro ochranu lidstva a pro návrat do ráje, tak jak zněl ten nádherný sen, který tě zval tady k tomuto setkání. Je tedy, člověk si nemůže říct, ve 3 hodiny udělám ten úkon, teď udělám ten úkon. To je tak vysoká mystika, ta Amesdas, protože to je již tvorba Kristova nebe. Práce opravdu s nejvyššími nebeskými energiemi. A tam člověk již musí ležet Kristu na srdci. A ani já ten úkon, to spojení neudělám dobře, když se nechám přivést do zmatku, do nějakého smutku nebo zvlažnění. Protože my jsme neustále, my nejsme dokonalí. I když dosáhneme určitého vysokého stavu mystické lásky, zase se vracíme do té každodenní činnosti z toho zážitku. Jsme propojeni s ostatními lidmi a znovu do nás vlastně, protože jsme takto propojeni, tak a ještě nemáme úplně rozpuštěno své nižší já, které se teď v této době již rozpouští.
tak ještě pořád tam může být ta rezonance vlastně na to znecitlivění, na nelásku, na kritiku toho druhého, vlastně abychom byli vyhozeni z toho vysokého mystického stavu, který na nás Kristus tady v těchto dnech žádá, jestli chceme zemi v té transformaci pomoci a jestli chceme pomoci lidem se probudit. A jestli chceme pomoci andělům a hlavně jemu. Tak během těch útoků, těch prvních, jsem tedy prožila tady toto mystérium Krista, že vlastně on je již vložen do lidstva, takže to není, že by s námi nebyl, ale že my nejsme s ním a že nejsme sami spolu. Že vlastně už to vědomí a spolupráce s Kristem už jde i přes člověka. Že on už je do člověka tak hluboce vložený. A vlastně to začal dělat skrze Mystérium 24, které Boženka přinesla, o kterém také máte stránku potom na prostudování. A kvůli tomu, proto právě, že člověk nebyl tady toto schopen pochopit, duchovno a andělé uvažovali a potom i ty nejvyšší vesmírné civilizace uvažovali o tom, že nezbývá, než okamžitě to tady zastavit, aby se země nestala kořistí dobyvatelů a člověk jejich obětí, jejich robotem, jejich otrokem. A uvažovalo se tedy několikrát během roku 2009 o okamžité evakuaci země. Když tedy probíhal ten útok v roce 2009, v tom březnu, ten první, který jsem zaznamenala, volala jsem Krista a on se mě ukázal až po několika dnech a já jsem prostě volala, kde jsi. Proč to dopustil, když on mě okamžitě začal posilovat. Ale já jsem ho neviděla. Což bylo hrozné. Já jsem sice dostala tu vlnu pomoci, že jsem věděla, že budu žít, ale já jsem ho neviděla. Ale viděla jsem anděle poražené na zem. To strašné, co já jsem uviděla, bylo, a to byla další realita, že i anděl může být nemocný, a že může být raněný. A já jsem prostě viděla anděla ležet. Já jsem volala o pomoc archandělu Michálovi, on mě také poslal sílu. Takže to byla další realita, na kterou já jsem nebyla připravena. A ta další realita byla, že na nás někdo zaútočí z kosmu, i když Boženka o tom nesčetněkrát mluvila. I Kristus na to upozorňoval, že přijdou útoky z kosmu. Ale my jsme si to všichni asi i v tom společenství představovali, že na nás budou útočit nějak jako na vědomí, abychom Krista nemilovali, abychom se nesnažili. Že to budou jakoby takové zkoušky. Ale že prostě někdo přijede s kosmickými lodmi astrálními a začne ostřelovat zemi jedovatými výpary a vlastně různými implantáty do mozku a vlastně útočit technikou, že prostě dorazí s technikou, tak to mě nenapadlo, i když Kristus přímo tam mluví někde v těch božančných testech o těch možných útocích astrálních techniků a o astrálních laboratořích, kde se již vyvíjely ty zbraně na zemi.